bylo povinností vám představit pana Luďka Eliáše. Za druhé světové války prošel terezínským getem. Přežil několik měsíců ve vyhlazovacím táboře Osvětim. Odtud absolvoval pochod smrti a v roce 1968 se podílel na protiokupačním televizním vysílání. Řeč o Luďku Eliášovi, který již po několikáté navštívil Wichterlovo gymnázium, aby se studenty podělil o své autentické zážitky a dramata, které prožil v průběhu svého života. Před asi tak 23 lety, tak rok nebo dva po takzvané sametové revoluci, jsem se setkal na 1. máje se skupinou neonacistů. Se skupinou, která pokřikovala o tom, že Cikány do plynu. A tak jsem přišel na to, že oni zřejmě vůbec nemají tušení o tom, co to znamená. A tak jsem zase, pokud o to někdo stojí, začal chodit především za mladými lidmi. Luděk Eliáš se vždy toužil stát hercem, což se mu po válce splnilo. K jeho největšímu angažmá patřilo od roku 1956 herectví a režie v ostravském divadle Petra Bezruče, jehož byl také ředitelem. A právě díky jeho povolání dokáže své prožitky z války vyprávět vždy velmi zajímavě a poutavě, o čemž svědčily reakce studentů. Musím říct, že pan Eliáš je člověk, který má hodnoty na svém místě a zažil si to hodně, takže ví, o čem mluví. S porovnání s náma těžko říct, jak to mám si brát nebo co si z toho mám vzít, ale snažím se z toho filtrovat to nejlepší. Je to až jako neuvěřitelné, že s jakým klidem to tady mluví a že je vůbec schopný se k tomu, co zažil, vrátit. A hlavně obdivuju to, že po tom všem, co zažil, měl vlastně ještě chuť a sílu v sobě bavit lidi, protože jak jsme se dozvěděli, tak se věnoval potom herectví. Přednáška se mi líbila osobně hodně a odnesu si z toho určitě moc, protože jeho příběh je fakt neskutečný a na to, že má vlastně 92 roku, je hodně vitální a ve skvělé formě, se na něj tak dívám. Určitě to pro něj muselo být strašné prožít vlastně 3 a čtvrt roku v takovém utrpení a v takové trýzni. Část přednášky byla také věnovaná dotazům. Studenty nejvíce zajímalo, jak vypadal běžný den v koncentračním táboře, jak změnil pan Eliáš pohled na svět po skončení války, anebo jak se mu podařilo shledat se svou budoucí manželkou, kterou poznal během pobytu v Terezíně. A co na závěr pan Eliáš studentům sdělil? Nebýt v hodnocení světa kolem sebe a lidí kolem sebe povrchní. A nevidět sama sebe jako středobod, ale chápat, že i ty všichni ostatní mají stejná práva jako já. Jan Sucha, Glosárium TV.